Tak, dobrý večer všem, nebo ještě dobrý den všem. Já vás vítám na dnešním webináři a děkuji, že jste si na něj dneska našli čas. Dneska se zaměříme na téma dotací, že žádat o dotaci vlastně není těžké a co znamená připravit projekt a získat dotaci. Já tu nejsem sama, je tady se mnou Martin, který vás následně provede celým webinářem. Do chatu nám můžete teda kdykoliv psát své dotazy, my se jim budeme následně věnovat a pokud by něco zůstalo nezodpovězené, rádi vám odpovíme i e-mailem individuálně. Já se krátce představím, jmenuji se Valerie Martinková a v Lifescaleu mám na starosti především proces nástupu studentů ještě před začátkem kurzu, aby vlastně všechno probíhalo hladce a mohli se plně soustředit na studium. Zároveň se právě věnuji propagaci našich kurzů a organizaci webinářů. Když zrovna neřeším smlouvy nebo nástupy, nejčastěji mě najdete u dobré kávy, jídla nebo při sportu. Tady dole na obrazovce taky vidíte můj kontakt, telefonní číslo i e-mail. A pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat klidně během webináře nebo zpětně, tak pište, volejte tam. Kdo jsme my? My jsme vzdělávací skupina Lifescale. Naše historie sahá až do roku 2013, kdy jsme začínali jako vzdělávací akademie, zaměřená hlavně na praktické IT kurzy a bootcampy. Postupně jsme proškolili více než 3500 studentů a vybudovali si tím vlastně silnou reputaci na trhu. Díky tomu se na nás potom začaly obracet i firmy, které nehledaly jen IT školení, ale nějakého partnera pro dlouhodobý rozvoj svých týmů. A na základě všech těchto zkušeností vznikla širší vzdělávací skupina Lifescale, která se zaměřuje na komplexní rozvoj firem, a to nejen v oblasti technologií, ale i v obchodních i měkkých dovednostech. Dnes stojíme teda na více než 12 letech zkušeností, spolupracujeme s více než 200 lektory z praxe a našimi kurzy prošly tisíce studentů v České republice i na Slovensku. Pro vás jako firmy to znamená především to, že vycházíme z reálné praxe a konkrétních projektů. Nejde tedy o teoretické koncepty, ale o řešení, která jsou otevřená v reálném firemním prostředí. Naším cílem není pouze dodat školení, ale je naším cílem stát se partnerem pro dlouhodobý rozvoj firmy. Společně s klientem nejprve identifikujeme klíčové oblasti, kde existuje prostor pro zlepšení, následně navrhujeme konkrétní vzdělávací plán a pomáháme dosáhnout měřitelných výsledků. Důležitý je pro nás vlastně hlavně dopad, tedy to, aby vzdělávání skutečně vedlo ke zvýšení výkonu, efektivity a konkurenceschopnosti firmy. Velmi důležitou součástí této oblasti je i financování a my vlastně právě firmám pomáháme i orientovat se v aktuálních dotačních programech a vybírat taková řešení, která dávají smysl z hlediska jejich strategie a potřeb. Zajišťujeme také i kompletní administrativní podporu vlastně od výběru vhodné výzvy až po realizaci a vyúčtování projektu. Díky tomu se pak firmy mohou plně soustředit na svůj rozvoj, zatímco celý proces spojený s dotací řešíme systematicky a efektivně. Já vám tady ještě jednou chci připomenout, že teda kdykoliv své dotazy můžete psát do chatu, my tady budeme po celou dobu webináře a za mě už to bude teďka na úvod všechno a předám slovo Martinovi. Tak děkuju za úvod a za předání slova. A já vás také zdravím, pěkné odpoledne. A abyste věděli, kdo k vám mluví, tak velmi stručně o mě, než se pustíme do samotné prezentace a do samotného obsahu a proč tu vlastně dneska jste. Já se zabývám dotacemi od roku 2008, čili v současné době prakticky 18letá zkušenost s dotacemi z různých oblastí, ať už pro podnikatele, pro cestovní ruch, pro akademickou sféru, pro výzkumný sektor a další rozvojové projekty. V současné době působím primárně na Univerzitě Hradec Králové, ale taky jsem součástí společnosti, která dokáže poskytnout služby v oblasti projektového řízení, případně konzultací i rad, jak s projekty, jak na jejich přípravu, s realizací a dalšími věcmi, které souvisejí s realizací projektu. Pardon. Tak, co nás dneska čeká na webináři? Dnešní webinář, doufám, že vás nesklamu, ale asi úplně vás během té v uvozovkách chvíle naučím připravit celý projekt, nebo v podstatě se stát projektovým manažerem. To je v podstatě poměrně velká, široká oblast, ale podíváme se, jak vlastně dotace fungují, proč byste se neměli hnedka v první chvíli obávat nějakého neúspěchu
jak se vyznat na jednotlivých webech. Podíváme se na jednotlivé konkrétní příklady, ať už jsou to zadávací dokumentace, respektive výzvy k těm dotacím, a určitě si průběžně budeme říkat, jaké takové základní nebo v podstatě určité chyby a domněnky v podstatě panují v jednotlivých krocích a procesech projektové přípravy a řízení projektu. Takže v podstatě dneska se dozvíte, nebo respektive odnést byste si měli to, jak si najít případně výzvu, jak se v té výzvě zorientovat, jestli je ta výzva pro vás vhodná, a co z té výzvy můžete získat a jaké jsou další podmínky. Jak jsem říkal, tak spoustu žadatelů nebo někteří žadatelé můžou mít určité obavy z toho si požádat o dotaci, protože může jim to přijít strašně složité. Možná i vy jste tady proto, že jste se podívali na nějakou výzvu a nevěděli jste si rady, protože té dokumentace bylo strašně moc, web mohl být nepřehledný, je tam spoustu návazných nějakých souvislostí, podmínek, pravidel a tak dále. Takže podíváme se potom společně, jak přečíst základní dokument výzvy, na který potom teda navazují další, ale jak se v tom zorientovat. Dalším takovým, řekl bych, ne mýtem, ale v podstatě obavou, že dotace jsou pouze pro velké firmy, které v podstatě na to mají zázemí. Možná bych řekl, že opak je pravdou, protože velké firmy často jsou z některých nebo z většiny výzev vyloučeny a výzvy jsou určené především pro malé a střední podniky a eventuálně některé výjimky umožňují až i pro velké firmy. To znamená, pokud jste malá firma, střední podnik, SROčko, vůbec se nemusíte obávat toho, že byste si nemohli požádat o dotaci. Dalším velkým takovým strašákem, když bych mohl vypíchnout takhle ty 3 bodíky, co jsme tady uvedli do prezentace, tak jsou kontroly. Samozřejmě každý projekt určitě musí počítat s kontrolou, a to nejenom průběžnou, to znamená v rámci monitoringu, v rámci realizace projektu budete předkládat určité vyúčtování, dokumenty, podklady, ty budou procházet určitou kontrolou. Samozřejmě, a to se musí počítat s tím, že na každý projekt může přijít kdykoliv kontrola, jak od poskytovatele, tak z finančního úřadu. Samozřejmě, pokud, teď když nechci to zlehčovat, ale pokud budete dodržovat veškeré podmínky, které jsou dané jak výzvou, tak samozřejmě třeba tím právním aktem nebo rozhodnutím o poskytnutí dotace, nemyslím si, že by tam měl nastávat nějaký výrazný velký problém s případnými vratkami nebo sankcemi. To znamená, určitě bych se nebál kontrol, ale zároveň respektovat pravidla a závazky, které plynou z projektu, který případně získáte. Tak. Když se podíváme na dotace, tak dotace v podstatě, proč vlastně jsou poskytovány dotace? Dotace určitě beru jako nějaký nástroj, ať už různých ministerstev nebo nějakých rozvojových a strategických politik republiky, případně Evropské unie, tak dotace mají přispívat k nějakému rozvoji, ať už v různých oblastech, jak jsem říkal, třeba výzkum, vzdělávání, ale naopak třeba i v průmyslu a v obchodu, to znamená zvyšování nějaké konkurenceschopnosti firem. Je to určitá reakce na vývoj trhu, energetiky, technologií, současně třeba i rozvoj zaměstnanců, jejich dovedností, to znamená vzdělávání, podpora měkkých dovedností, určitá inovace a tak dále. Rozhodně neberte dotace jako určité provozní náklady, vždycky je to nějaký závazek i z vaší strany k nějakému pokroku, k nějakému posunu, kam vlastně se chcete dostat. Často v podstatě bývá takový, řekl bych, kámen úrazu v tom, že klienti nebo respektive obecně žadatelé si myslí, že když si požádají o dotaci, tak vrátíme se zpátky, když si požádají o dotaci, že v podstatě jde jenom o poskytnutí finančních prostředků. Určitě to tak není, nebo nevnímal bych to tak. Je to určitý nástroj k tomu, aby vy jako firma jste se někam posunuli
a tím v podstatě zajistili jak sobě, tak v podstatě i na nějaké národní úrovni nějaký technologický posun nebo nějakou další inovaci. Když se podíváme na celý ten proces, nebo respektive na ten začátek úplně, jo, abyste se dokázali zorientovat, tak v podstatě veškerá pravidla a veškeré informace o těch výzvách jsou vždycky veřejně dostupná. To znamená, vy si je můžete dohledat na webu, ať už jednotlivých poskytovatelů, může to být Ministerstvo průmyslu, obchodů, Ministerstvo životního prostředí, Ministerstvo práce, sociálních věcí a podobně. To jsou takové asi ty nejběžnější dotace pro podnikatele. A to znamená výzvu, případně harmonogram výzev byste mohli najít na webu, podívat se, kdy jaká výzva může být vyhlášena, jestli se tematicky třeba hodí pro vás a pak vyčkat, až budou zveřejněny veškeré dokumenty a podívat se do těch dokumentů, to si následně řekneme, jak se v nich orientovat a krok po kroku postupně začít připravovat projekt, pokud si zodpovíte na základní otázky. Podíváme se na ně za chvíli. A celý proces, ať už přípravy projektů, ať už hodnocení projektů, vypořádání, v podstatě vydání právního aktu, respektive rozhodnutí o poskytnutí dotace, veškerý následný monitoring, i ta realizace, i finanční pořádání, všechno je procesně jasně dané. To znamená, vy dopředu víte, co vás bude čekat a jaké jsou vaše povinnosti, jaká jsou pravidla a co budete muset splnit v určitém čase. Je mi jasný, že spoustu těch dokumentů je třeba i pro vás, pokud je vidíte poprvé, velmi rozsáhlá. Ano, ta dokumentace je. Samotná výzva může mít řádově 20 třeba stránek, ale na ní budou navazovat další specifická pravidla, která právě toto upřesňují a rozvíjejí dál. Takže v podstatě, když pak se začnete tohle všechno otevírat, tak chápu, že pro některé to může být poměrně dost komplikované a můžete se dostat až na nějaký stovky stránek těch dokumentů. Ale právě proto, pokud se v tom nevyznáte nebo nechcete se v tom tolik orientovat, stejně tak jako třeba využíváte služby účetních firem, právních poradců, daňových poradců, stejně tak určitě můžete využít služeb a nějakých konzultací nás a jiných podobných společností. A co je v tuhle chvíli největší problém na začátku, když otevřete výzvu, je vlastně to trošku, jako bych řekl, nepochopení toho, jak ta výzva je myšlená. To znamená, vy ten svůj vlastní záměr podnikatelský nebo respektive třeba ten projektový směřujete trošku někam jinam, než ta výzva jakoby myslí. A to už je trošku, jakoby, řekl bych, krok špatnou stranou a může vést právě k tomu, že ten projekt, ta projektová žádost nebude úspěšná. Ale podíváme se na to, jak se v tom všem orientovat. Tak, jak jsem říkal, žádat o dotaci není jenom o tom požádat si o peníze. Vy samozřejmě jako první věc, co každý vlastně zjišťuje, má ta dotace pro mě smysl v tom, jestli přinese takovou velkou úsporu, aby se mě vyplatilo do ní investovat čas. Riziko, které to nese, samozřejmě, každá dotace nese riziko toho, že se vám nemusí něco povést, něco můžete opomenout, pak to může mít následek nějakou sankci nebo snížení dotace, nějakou vratku a nějaké další komplikace a více náklady, které to nese. Takže tohle je určitě na začátku dobré si taky zohlednit, jestli žádáte o dotaci řádově nízké 100 000, jestli se vám vyplatí do toho tolik investovat a podstupovat nějaká větší rizika, která vám můžou přinést i větší náklady než ta dotace samotná. Samozřejmě pokud to jsou dotace miliony, desítky milionů, tak i ty rizika jsou větší samozřejmě, ale ta investice do té přípravy už nemusí být tak výrazně vyšší než ta samotná dotace nebo ten zisk. Co jsem tím chtěl říct, v podstatě pro vás žádat o dotaci je o tom, máte nějaký svůj záměr. Ten váš záměr by se měl potkávat s danou výzvou, s danými aktivitami a to už je takový ten první úspěšný krok, kdy vaše záměry, vaše úmysly jsou v podstatě v souladu s tím, jak to ta výzva myslí a pak vlastně můžete celkem jednoduše pokračovat dál, popsat váš záměr, vaše výstupy, k čemu se zavážete, a co vlastně chcete vůbec realizovat. To, co vás reálně někam posouvá,
to, co vám reálně přinese nějaký benefit, ať už investiční pro vaši firmu, pro zaměstnance a tak dále. Takže klíčovým momentem v této části nebo v podstatě v žádosti o dotaci je o tom, vy máte nějaký záměr a ten záměr chcete realizovat. Můžete na to dostat dotaci, ano, je to pro vás určitý benefit, případně bez dotace byste vůbec ten záměr nerealizovali. Což je v podstatě ano, to je smysl těch dotací. Poskytnout něco někomu na něco, co on by v podstatě jinak bez té dotace nezrealizoval, ale co ho posune od nějaký výraznější krok dál. A tak je dobrý uvědomit si to, že hodnotitelé, kteří potom vidí ten váš projekt, tu vaši žádost, tak oni tu vaši firmu nevidí tak jako vy. A to znamená dobře popsat od začátku tak, jak to máte namyšlené, a ideálně, a ono i většinou to vás tak třeba navede ta žádost o dotaci nebo respektive jednotlivé formuláře, jak vyplnit popis vlastně toho vašeho záměru, to znamená výchozí stav, změna, co chcete udělat, za jaký časový horizont a kolik vás to bude stát. Tak to je takový základ. Abyste si dovedli představit vlastně tu samotnou přípravu té žádosti, tak mám tady takové stručné informace o tom, kolik stojí ta příprava. Myslím času, ne financí. Finance si potom můžete i přepočítat, pokud byste chtěli. Tak menší projekty, a to myslím opravdu nějaké drobné projekty, které třeba využívají nějakých zjednodušených šablon nebo nějakých forem žádostí o dotaci, tak v podstatě od té samotné idei, od té myšlenky, tak řekl bych, že by vám to mohlo zabrat nějaké desítky hodin. Měli jsme například klienta, který žádal o dotaci na podnikové vzdělávání, to znamená vzdělávání pro vlastní zaměstnance. A tento klient klient působí v oblasti energetiky, to znamená fotovoltaické systémy, a skontaktovali jsme se v podstatě odpoledne před uzavřením výzvy, druhý den byla uzavřená výzva v poledne a tu žádost jsme podali a v tuhle chvíli ten žadatel, klient má právní akt, rozhodnutí o poskytnutí dotace a od srpna může realizovat své aktivity typu vzdělávání pro vlastní zaměstnance. Takže nechci říkat, že tohle je příklad pro všechny, určitě to neřešte na poslední chvíli, protože ta výzva a respektive ta příprava té žádosti, ona postupně se začne jakoby rozbalovat a košatět, to znamená, není to jenom třeba o tom mít ten nápad, ale zároveň promyslet si rozpočet, promyslet si, jaké to pro vás má nějaké závazky, jaké chcete mít výstupy toho projektu, k čemu se vlastně zavážete, protože ten poskytovatel, když si přečte tu vaši žádost, tak a vyhodnotí takhle, že je úspěšná a že je kvalitní, tak v podstatě to bere jako váš závazek, že takhle to naplníte. To znamená, čím méně vlastně úsilí nebo čím méně zodpovědnosti a čím menší kvalita bude té žádosti o dotaci, byť by byla úspěšná, tím více to může být pro vás rizikové a komplikovanější v rámci realizace toho projektu, protože pro vás to jsou závazky a žadatel, respektive poskytovatel to bere jako dané a bude to po vás vyžadovat. No. A teďka jsme například, dám příklad s tím konkrétním žadatelem, byť to byl nechtěný příklad, protože jsme, myslím si, poměrně důkladně zvažovali a promýšleli každý indikátor, každý výstup, tak na tomto příkladu třeba je vidět, že se může i časem prostě cokoliv změnit, protože než podáte žádost a než vám ji vyhodnotí a než vstoupíte do realizace, tak může uplynout minimálně 6 měsíců třeba, ale i déle. V závislosti na velikosti výzvy, na počtu žádostí, které přijde a tak dále. A byl tam závazek v podstatě, který se promítal i do hodnocení projektu a byl poměrně klíčový, protože my jsme se potřebovali dostat nad určitou bodovou hranici a v době, kdy žadatel nebo kdy tenhle klient žádal o dotaci, tak měl 2 osoby, které byly v věkové kategorii 55+. A samozřejmě
nelze ten závazek asi jako držet 2 roky, 3 roky dopředu, protože to změnit se může cokoliv. A teďka, když jsme podepisovali, nebo respektive když jsme uzavírali ten právní akt, rozhodnutí o poskytnutí dotace, tak vyšlo najevo, že vlastně ten jeden z těch zaměstnanců už tam nepracuje a nemají výhled, že by někoho takového třeba do budoucna nabrali. Takže v tuhle chvíli nastává to, že my komunikujeme s poskytovatelem, budeme pravděpodobně žádat o změnu projektu, protože to nechceme nechávat až pak, kdyby byl problém opravdu reálný. Je to indikátor totiž, který se vám propíše třeba do toho právního aktu. Poskytovatel po vás bude chtít potom třeba ty 2 osoby vykázat, nebo určitě bude chtít vykázat a vy je nebudete mít. Takže ještě než jsme právě podepsali ten právní akt, tak jsme řešili případná východiska z této situace. Máme teďka domluvené, že v podstatě je možná změna, žádost o změnu. Sice dostaneme dodatek k tomu právnímu aktu, což je trošku komplikovanější, ale z pohledu administrativy, ale máme tohle riziko nějakým způsobem ošetřené a nemusíme se asi obávat toho, že by prostě přišla sankce za to, že jsme nesplnili ten indikátor a v tomhle případě vlastně my jsme nesplnili na 50%, což je ohromný procento. Jo. A pro klienta by to znamenalo třeba 100 000 pokuty, což už pak může zvažovat, jestli vůbec se mu, nevím, 500 000 dotace vyplatí za to, že bude 100 000 platit pokutu a další náklady s tím. Takže chci říct, do přípravy žádosti vložte maximum času a počítejte, že to prostě stojí určité hodiny práce na všech stranách. Pokud si připravujete žádost sami, tak počítejte radši s nějakou větší rezervou a pokud máte nějakou konzultační firmu nebo nějakého poradce externího, samozřejmě i ten po vás bude chtít nějaké podklady, takže nejenom, že to bude jeho práce, ale je tam i vaše práce, vaše součinnost. A u těch větších záměrů tam určitě doporučuji věnovat té přípravě opravdu řádově měsíce. Ono i ty poskytovatele v podstatě vyhlašují ty výzvy a dejme tomu měsíc, 2, ale vy už dopředu třeba předtím, třeba nějaký týden víte, jaký budou podmínky, protože už jsou zveřejněny. Takže i se na to chystat a opravdu to neodkládat na poslední týden, na poslední dny, protože mohlo by vás to bohužel dohnat v té realizaci. Čím jednodušší si budete myslet, že je ta příprava, tak ta realizace pak je to velký závazek a mohou z toho být velké problémy. Tak, v té fázi realizace, abych doplnil informace, co vidíte na slajdu, tak v realizaci vás samozřejmě čeká to, co jste se zavázali v žádosti, tak musíte uskutečnit. A k tomu navíc budete pravidelně reportovat, ať už věcný pokrok, tak finanční stránku projektu a v nějakých pravidelných intervalech. To vám taky určitě zabere spoustu času, protože ta administrativa, co si budeme povídat, myslím si, že Česká republika je expert na administrativní procesy a stěžování určitých situací, takže a nejenom v dotacích, ale asi všude jinde, takže ta administrativa je s těmito projekty poměrně ohromná. Takže určitě počítat i s nějakou kapacitou na tyhle ty procesy, na ty kroky. A samozřejmě v té realizaci počítat i s kontrolou. Tak, já jsem možná trošku předběh, ale podíváme se na celý životní cyklus projektu. Protože to není jenom o tom požádat si o dotaci a inkasovat peníze. V první řadě, a je to ideální stav, tak by měl existovat nějaký váš záměr. Máte prostě nějaké strategické záměry, ať už na rozvoj, investice, zaměstnanci a tak dále. Takže ideálně potom s tím záměrem porovnávat té dané výzvy. Podíváme se na 2 webové stránky, abyste měli přehled, jak ty výzvy třeba vypadají na tom webu. Pokud si vyberete danou výzvu, odpovídá vašim předpokladům, zároveň vy odpovídáte podmínkám pro vhodného žadatele a tak dále, tak nastává ta fáze té přípravy žádosti, o té jsme se bavili teďka. A následně podáváte tu žádost. Ta žádost se podává zpravidla v nějakém informačním systému, takže taky počítat s tím s nějakou registrací do toho systému, přístupy, ideálně pozor na to, pokud nemáte, ale většinou dneska už jednatelé společností mají
elektronické podpisy nebo kvalifikované podpisy. A to znamená, bez tady toho nástroje elektronického, nebo jak to nazvat, vám nepůjde ta žádost podat. Na což jsme narazili, taky dám příklad z praxe, s tím konkrétním klientem, se kterým, jak jsem říkal o něm před chvílí, tak v podstatě jsme připravili tu žádost a byla to možná i trošku moje jakoby chybka v tom, že tohle jsme si neujasnili předem, akorát my jsme na tu přípravu měli řádově asi půl dne, když do toho nepočítám noc. Takže my jsme skoro na poslední chvíli přišli na to, nebo já jsem přišel na to, že on nemá elektronický podpis, takže on nemůže tu žádost odeslat v tom systému. Takže museli jsme řešit samozřejmě, je tam nějaké náhradní řešení. Můžete dát plnou moc někomu, kdo to za vás podepíše. To znamená, on dával plnou moc mně, jenomže na dálku tu plnou moc těžko uzavře, když nemá on elektronický podpis. To znamená, zase je tam komplikace na poštu, na checkpoint, ověřený podpis, naskenovat, poslat. Já to musel vložit do toho systému, zaregistrovat se tam taky, zajistit si přístupy a tak dále. A nakonec jsme všechno podali, ale určitě počítat i s tím, nebo pokud nemáte elektronický podpis, tak to je docela klíčový nástroj, sice základní, ale potřebný pro podání žádosti o dotaci. V momentě, kdy podáte žádost o dotaci, tak probíhá nebo nastává hodnocení vašeho projektu. A určitě to není v období, kdy budete jenom čekat. Je tam, myslím si, že zpravidla bývá tak první měsíc na to, aby každý poskytovatel zkontroloval vaši žádost, co se týká formálních náležitostí. Tak z formálního hlediska kontrolují takové ty základní věci, právě třeba jestli podepsal tu žádost, kdo podepsat mohl nebo měl, jestli jste v žádosti neopomenuli nějakou formalitu, nějaká příloha, něco a podobně. Pokud je to v podmínkách uvedený, že takovéhle věci můžete napravit, tak vás zpravidla ten poskytovatel vyzve a dá vám například 5 pracovních dnů na doplnění, opravení a tak dále. Rozhodně už to ale není o tom, že vy byste tu žádost o dotaci nějakým způsobem přeformulovali, protože jste si třeba něco rozmysleli během těch několika dní, ale už jde jenom o to, že on potřebuje napravit tu danou věc, která je napravitelná, a vy můžete pokračovat dál v hodnocení. A další fáze hodnocení zpravidla bývá věcné a kvalitativní hodnocení. Znamená to, že v podstatě každá výzva má určitý proces toho věcného hodnocení a kritéria, které hodnotí. Ať už to je externí hodnotitel jejich, nebo prostě jak už to hodnotí sám poskytovatel, tak postupují podle nějakých hodnotících kritérií a přiřazují vám body za jednotlivé oblasti. Vy si můžete dopředu tyto kritéria v těch podmínkách načíst a i v souladu s nimi tu žádost trošku jako lépe připravit tak, aby zaprvé ten hodnotitel ty informace v té žádosti našel, tam, kde je hledat má, protože to i taky se dá vysledovat, kde oni z jakých dokumentů čerpají. A abyste v podstatě naplnili tím svým záměrem a tou žádostí o dotaci to, co ten poskytovatel bude hodnotit a za co dostanete nejvíce bodů. Protože většina výzev je soutěžních, to znamená, vy soutěžíte s ostatními žadateli o tom, čí projekt bude kvalitnější, protože se může stát, že v té výzvě bude podáno více žádostí, než ten poskytovatel alokuje financí na tu danou výzvu, a v tom případě se projekty většinou řadí podle kvality, to znamená nejvíce třeba bodů, a tam, kde skončí alokace, tak, jak se říká, udělají čáru a ostatní bohužel prostě nemají nárok na dotaci, protože se nevešli. A bodově, ale i kvalitativně. Tak, po hodnocení, a to jsme teďka realizovali nebo v podstatě absolvovali po fázi, kdy vlastně měli jsme úspěšné hodnocení, ale ještě pořád vlastně není vyhráno, protože pokud máte úspěšné hodnocení, tak poskytovatel vás vyzve k tomu. A zase je to takový proces, který se dá dopředu i z těch pravidel vyčíst. V momentě, kdy máte žádost schválenou, nebo respektive úspěšnou, přijde vám informace a zároveň vám poskytovatel pošle instrukce, co všechno ještě od vás bude chtít, aby mohl s vámi to rozhodnutí nebo ten právní akt o poskytnutí dotace vydat. To znamená, pořád tam ještě musí probíhat ta komunikace a ta vzájemná vazba mezi vámi a tím poskytovatelem. Všecko jde zpravidla přes systém informační, podíváme se do něj za chvíli.
A i ten proces vyžaduje nějaké určité kroky k tomu, až vydá to rozhodnutí a pak následuje realizace. Někdy se může stát, že to rozhodnutí je vydáno později, než vy chcete začít realizovat. Je to pak samozřejmě na vás, jestli máte tu jistotu, že to rozhodnutí je už na té cestě toho vydání a chcete začít realizovat předtím, než budete mít v podstatě v úzovkách ten papír v ruce a tu jistotu, že opravdu ty peníze dostanete, a nebo jestli ještě s tou realizací počkáte. V tom případě určitě doporučuji komunikovat s poskytovatelem o tom, že byste si požádali o změnu harmonogramu a zahájení realizace projektu, protože i to je údaj, který je závazný. Následuje realizace a monitoring, o tom už jsme si povídali, to znamená realizujete a v nějakých určitých etapách předkládáte monitorovací zprávy vyúčtování poskytovateli. A to, že předložíte monitorovací zprávu a vyúčtování, tak znamená to, že na druhé straně u poskytovatele si vezmou ty podklady, zkontrolují, jestli vy realizujete podle toho, jak jste se zavázali ve vaší projektové žádosti a jestli to, co vyúčtováváte finančně, jestli odpovídá způsobilým nákladům a postupujete podle plánu. Tak a následně finanční vypořádání a vyúčtování celého projektu na závěr. Tak, když se podíváme na jednotlivé výzvy, tak co je důležité pochopit? Jestli podporované aktivity tou výzvou jsou ty aktivity, které chcete realizovat, jestli a jaké způsobilé výdaje vám dotace uhradí. To je taky důležité, protože někdy uhradí pouze třeba osobní náklady, někdy třeba investiční jenom, někdy jsou tam nějaké limity v jednotlivých položkách rozpočtu. Takže i tohle je dobré se ve výzvě zorientovat, co musíte splnit z pohledu indikátorů, to znamená jaké výstupy, jaké hodnoty. A jestli projekt má udržitelnost, to je takový specifický termín, to znamená některé projekty, převážně to budou ty investičního charakteru, a když pořídíte nějaké technologie, tak v podstatě poskytovatel vás zaváže, že ty technologie musíte provozovat za daným účelem po dobu zpravidla 5 let. Jo, nemůžete hnedka po skončení projektu je vyřadit, vyhodit, prodat a tak dále. A samozřejmě určitě se zorientovat, to je první věc, otevřu výzvu, kouknu. Výzva byla vyhlášena datum XY, ale nejdůležitější datum, kdy můžu nebo dokdy musím podat tu žádost o dotaci. Ty termíny jsou jasně dané a jsou poměrně potom. A v podstatě, když nedodržíte, nemáte šanci, ten systém se uzavírá. Tak. A tady to bude možná trošku zopakování, jak číst tu výzvu, než se podíváme do toho dokumentu, tak v podstatě v té výzvě já osobně bych vám doporučil podívat se na to, jestli jste oprávněný žadatel. To je taková první věc, na co se kouká. To znamená, podívám se, kdo je klient, je to SROčko, je to třeba malý střední podnik z pohledu zaměstnanců, z pohledu obratu. A to je takové to základní pravidlo. To znamená ve výzvě napsaný, kdo a jaký typ podniků může žádat. Na co, to jsou ty podporované aktivity, kolik můžu získat, to znamená, to jsou ty způsobilé náklady, co mě ta dotace zaplatí, a dokdy musím podat, zároveň dokdy musím zrealizovat projekt, protože některé výzvy, nebo zpravidla každá výzva říká, projekty mohou být s délkou nejvýše třeba 24 měsíců, 36 měsíců, nebo musí být ukončený třeba do nějaký datum. Takže to jsou důležité termíny a jaké jsou pro vás hlavní podmínky, co musíte splnit. Možná, jak jsem říkal na začátku, možná už to zaznělo, nečtěte všechno najednou, protože otevřete web, uvidíte spoustu dokumentů, když se všechny postahujete, sečtete stránky, tak se dostanete na stovky stránek a to věřím, že prostě každýho nebo spoustu lidí odradí. Takže určitě zopakuju, zaměřte se a to je ten hlavní dokument výzva. Za chvíli vám ji otevřu a to znamená v té výzvě se podívat na aktivity, výdaje, a hlavně, jaké přílohy té žádosti, protože ta žádost nebude jenom ten formulář v tom systému, ale jsou k tomu ještě další doplňující třeba šablony typu podnikatelský záměr, harmonogram projektu, nějaký rozpočet projektu, případně nějaké další komentáře. Tak já jsem vybral poskytovatele operační program OP-TAK, to znamená poskytovatele nebo řídícím orgánem Ministerstvo průmyslu a obchodu. A tento program se zpravidla zaměřuje na rozvoj firem a inovací.
Nebudu teďka procházet úplně všechny výzvy, ale ukážu vám web, na které v podstatě, který mi přijde celkem přehledný a já z něj rád čerpám informace ohledně výzev. A jenom abyste ještě viděli, na co se vlastně OP tak zaměřuje, tak jsou to různé rozvojové projekty pro firmy, ať už technologické, ať už nějaké digitalizace, samozřejmě i výzkum, vývoj podporuje, marketing typu účast na zahraničních konferencích, to jsou třeba takové typické marketingové výzvy programu OP tak a další. Tak, vybrali jsme jednu výzvu, která je taková celkem zajímavá, nebo ta výzva už byla, neříkám, že se nemůže opakovat, ale je to taková celkem pěkná výzva, digitální podnik. Takže, jaká byla cílová skupina, jaké aktivity, rozpočet, harmonogram projektu. Já se teďka s dovolením překliknu na web poskytovatele, nebo respektive agentury, která zprostředkovává. Tak, doufám, že vidíte daný web. Kdybyste si chtěli ten web celý projít, tak stačí do Google nebo do Chromu prostě kdekoliv dát buď API, anebo Agentura pro podnikání a inovace. Celkem přehledný web o jednotlivých výzvách. Já když dávám takhle jakoby domů, tak samozřejmě nějaké aktuality, akce a tak dále. První, kam směřuju, tak OP tak a výzvy. Tady jsou aktuálně otevřené výzvy, jak jsem říkal, třeba marketing, účast v zahraničních výstavách a tak dále, transfer technologií, inovační vouchery, tak to je v podstatě zakázkový výzkum. A tady čerpáme teďka z toho digitálního podniku. Každou výzvu, kterou si v podstatě takhle otevřete, tak tady agentura v podstatě nabízí celkem, řekl bych, fakt přehledné shrnutí toho, co vy na první pohled potřebujete znát. To znamená, vím, že výzva, dobrý, teďka pominem to, že už je to minulost, ale vím, že výzva třeba už je vyhlášená, od kdy jsme mohli zadávat vlastně do systému žádosti o dotace a nejdůležitější termín, kdy ukončí nebo kdy se uzavře ten systém pro přijímání žádostí o dotace. Tak. A já trošku pojedu dolů, protože tady teda, teď jsem se malinko ztratil. První otázka, kdo může žádat. Takže jste malá střední firma, střední podnik, ano, super, můžeme dál. Plánujete pořídit nějaké nové stroje, výrobní technologie, IT infrastrukturu, software a tak dále, která v podstatě naplňuje nějakou vizi digitálního podniku. Dám příklad, my jsme tady měli s klientem, který řešil třeba skladové hospodářství, to znamená digitalizaci skladů, úplně perfektní příklad. A bohužel teda tam to nedopadlo, protože po konzultaci s poskytovatelem, a to bych určitě doporučil, jestli můžu takhle odskočit, tak určitě bych doporučil, pokud si nejste s čímkoliv jistý, a to je obecně, vždycky každá výzva má nějakou kontaktní osobu ze strany ministerstva, ze strany poskytovatele. Určitě doporučuji poslat dotazy, případně sledovat u každé výzvy otázky, odpovědi, případně nabízí i semináře pro žadatele, kde jsou ochotní zodpovědět nějaké dotazy. To znamená, s čímkoliv si nejste třeba jistý, jestli splňujete nebo jestli to naplňuje tu danou výzvu. Ptejte se toho poskytovatele, protože my jsme se v tomhle případě zeptali, zda tato firma, která na poměry České republiky by byla středním podnikem, ale tím, že jsou v podstatě vlastnění ze 100% německou velkou firmou, tak se dostávají v podstatě v součtu, nevím, zaměstnanců, obratů a propojeností všech podniků se dostávají do kategorie velká firma, velký podnik, to znamená, tady ta dotace bohužel pro ně nebyla vhodná, ale je dobré, že jsme tohle zjistili ještě předtím, než jsme vůbec věnovali to úsilí a ten čas tomu té přípravy žádostí. Takže první věc, jestli vůbec můžete požádat na co, jaká je míra podpory, samozřejmě tady můžou být podle míry regionu, tady potom v
v té výzvě, to vám ukážu za chvíličku, uvidíte třeba mapku nebo prostě někde, jaká je dotace pro Středočeský, Plzeňský a tak dále, další kraje. Zpravidla můžete podat jednu žádost do jedné výzvy jako podnik a jaký je třeba rozpočet vašeho projektu. Tohle to taky může být tato informace nebo ten údaj pro někoho limitující, protože ne všechny projekty mohou být pro vás finančně třeba, jak bych to řekl, únosné. To znamená, třeba chcete něco digitalizovat, dobrý, ale jste třeba, nechci to nějak zlehčovat, jo, nebo nechci vás nějak omezovat něčem, ale jste třeba malá firma a chcete nějakou digitalizaci, ale 2,5 milionu je pro vás třeba zbytečně moc. Jo? Třeba ta digitalizace pro vás by stačila řádově, nevím, 100 000, jo? Takže třeba i tohle to může být pro vás limitující. Chtěl jsem říct, že tady na těch webových stránkách té agentury pro podnikání inovace jsou v podstatě informace pěkně shrnuté a samozřejmě pokud se přesuneme dolů, tak první věc, která by vás měla zajímat, je dokumenta výzva. Já už ji mám tady otevřenou a ten dokument, když se podíváme do obsahu, tak v podstatě má nějakých 14 stránek, což není ještě tak strašně složitý se tím zorientovat a pročíst. Samozřejmě první kroky by měly vést k tomu, jaké jsou požadavky na žadatele, jestli jste tím způsobilým žadatelem, jaké jsou podporované aktivity. A samozřejmě většinou to je zpravidla takhle vypsaný, zároveň i poskytovatel už z určité asi míry opatrnosti a předcházení rizikům zadává, jaké aktivity nejsou podporované, co po vás bude chtít, abyste instalovali nebo respektive realizovali třeba konkrétně v této výzvě a jaké jsou pak třeba omezení na rozpočet. Já se, vrátím zpátky na ten úvod, to znamená věcné zaměření, to jsou aktivity, jestli vy jste tím správným žadatelem, jaké způsobilé výdaje třeba jsou možné. To znamená, tady v té výzvě třeba vůbec nebyla dotace určená na osobní náklady, to znamená pouze hmotný, nehmotný majetek, případně nějaké služby s tím související. A další specifické podmínky, která ta výzva dává. Samozřejmě tady zase dále zopakováno termíny jednotlivé výzvy, jaká je alokace výzvy, to znamená, můžete si předem trošku odhadnout o tom, že když bude projekt, vrátím se zpátky, když bude projekt 100 milionový, je tam miliarda dotace, tak si můžete spočítat, kolik asi projektů třeba bude podpořených a tak dále, takže to je už taková strategie. Samozřejmě existuje pak, jak jsem říkal, model hodnocení, to znamená, vy se tady můžete dočíst, podle jakých kritérií budou hodnotit. A pak už další specifická pravidla, to už jsou další dokumenty, které v podstatě navazují na tu výzvu, ale ta výzva je takovým tím prvním krokem, bez který, než si tam odpovíte na ty otázky, které jsem uváděl, tak v podstatě asi pak je zbytečný se zabývat těmi ostatními dokumenty, než vyřešíte vlastně tu výzvu, jestli je to pro vás vhodné. Tak, já se s dovolením vrátím zpátky na prezentaci, i když asi není nutné, já se překliknu na dalšího poskytovatele, kterým je operační program Zaměstnanost Plus, poskytovatelem je Ministerstvo práce a sociálních věcí. Chtěl bych vám ukázat další příklad, v podstatě zase trošku jiné struktury toho webu, ale samozřejmě informace jsou prakticky pořád shodné. Zase informace na webu. Od kdy byla výzva, kdy byla ukončena výzva, jaká byla alokace. A dokonce tento poskytovatel tady průběžně každý týden aktualizoval stav vlastně podaných žádostí, takže jsme mohli třeba i vidět, jestli těch podaných žádostí bylo méně než je alokace, nebo třeba i více a tak dále. Takže v podstatě my, když jsme podávali na poslední chvíli, tak jsme sice měli informace týden staré, ale věděli jsme, že třeba když podáme žádost a dostaneme se na nějaké minimální bodové hranici, tak bychom měli být úspěšní, protože ty podané žádosti, to je v podstatě to modré, nepřevýšily tu danou alokaci. Jo? Ale i tak, a to je přesně ono, pak nastává potom vyhodnocení, ta fáze vydání právního aktu, doložení dalších dokumentů, splnění nějakých podmínek.
A je dost možné, že v podstatě ne všechny žádosti, i když ta alokace nebyla převýšená a mohla by zafinancovat všechny žádosti, tak ne každá žádost dostane v podstatě rozhodnutí a může realizovat s podporou. A může to být právě tím, že v té fázi po vyhodnocení třeba žadatel nemusí zaregistrovat a komunikovat s tím poskytovatelem, to znamená nesplní ty termíny a poskytovatel už s ním potom nekomunikuje dál. Končí v podstatě proces končí. Nebo nemusel věnovat tolik pozornosti právě těm pravidlům, podmínkám výzvy a nastavit si ten projekt v podstatě tak, že neprošel potom tím věcným hodnocením. Jo? Takže to může být právě způsobný tím rozdílem. Ale abych se zase dostal k tomu dokumentu, tak když si jedete trošku níže třeba na této stránce, je to v podstatě jedno, jakákoliv výzva od tohoto programu, ta struktura je tady pořád stejná nebo víceméně shodná. Takže text výzvy, opět když otevřu dokument, tak v podstatě zase řešíte věcné zaměření, případně i místo realizace. Někdy je výzva omezená pouze na určité regiony, pouze na určité kraje, jaké jsou cílové skupiny, typy podporovaných aktivit, tak je kapitola 3.2 a další informace. Ta výzva opět, nebo ten dokument výzvy zase není nějak extrémně dlouhý, takže, jak jsem říkal, doporučuji nejdříve se zorientovat v té výzvě, která bývá stručným dokumentem, ale takovým tím hlavním a stěžejním, který obsahuje ty klíčové informace, které potřebujete si ověřit a zjistit a zodpovědět na začátku té samotné přípravy. Tak a na závěr ještě bych vám chtěl ukázat systém, ve kterém se ty žádosti podávají. Jenom pro vaši představu, do tohoto systému se musíte zaregistrovat. Je to informační systém koncového příjemce ISKP. V tuto chvíli je aktuální 21+, to znamená, máme teďka programové období 21+, to nám bude za 2,5 roku asi končit. A tenhle systém využívají oba poskytovatele, které se vám teďka ukázal, to znamená Ministerstvo průmyslu a obchodu i operační program Zaměstnanost plus. A když se zaregistrujete, tak v podstatě založíte si v tom systému novou žádost. Já tady mám třeba založený ten digitální podnik a tady záložku po záložce. Někdy se vám může stát, že třeba ty záložky se vám třeba rozkryjí až po tom, co vyplníte, nevím, vaši subjektivitu, jaký jste typ žadatele, takže podle toho se vám můžou rozkrýt další záložky. A ten systém, nevím, jestli je úplně uživatelsky přívětivý, jestli je úplně tak návodný, ale v podstatě záložku po záložce, když pojedete a budete vyplňovat, tak si myslím, že asi je to ta nejlepší cesta. A samozřejmě existují k tomu i příručky, i nějaká další pravidla, nebo respektive návody, jak v tom systému pracovat. Co je fajn, ono vám to nedovolí odevzdat dřív, než budete mít všechno vyplněné a na to slouží třeba i tady ta kontrola. Jo? Já vám třeba pro ukázku ukážu, když zmáčknu tady to tlačítko kontrola, tak teďka mě to vyjede všechno strašně červený, protože vlastně ta žádost je úplně prázdná. Tohle, když si vyjedete na začátku, tak uvidíte, co všecko vám chybí. Jo, což je zase skvělý. Tady si přes tady tyhle modré odkazy můžete dostat přímo na tu danou konkrétní záložku. Vidíte, co vám tam chybí, to znamená, tady si vyplníte, zpravidla to jsou ty žlutá políčka, takže tam budete vyplňovat. V momentě, kdy ta kontrola nenajde už žádný nedostatek, tak vás to dovolí finalizovat tu žádost. A na konci tady je podpis žádosti o dotaci, podpis žádosti, a teďka tam nemůžu, protože tam vlastně to políčko neexistuje. Tím, že nemáme tu žádost vyplněnou, nemáme nahrané všechny dokumenty, všechny přílohy povinné, ale tady na tom políčku pak vložíte ten svůj elektronický podpis. Jo, takže takhle vypadá digitální podnik MPO, a když se podíváme OPZ+, tak v podstatě je to úplně stejné. Někdy ty výzvy mohou mít ty záložky trošku zredukované, někdy tam může být třeba trošku více podrobnějších nějakých jiných záložek, nevím, popis projektu. Tady třeba u této výzvy byl víceméně předdefinovaný i ten popis projektu, to znamená, v takovémto rozsahu to poskytovateli stačilo. V této konkrétní výzvě. Pokud by to bylo v té výzvě digitální podnik, asi by ten popis měl být delší a podrobnější.
Šedivá pole nejsou povinná, ale doporučuji vyplnit, protože i to může být pro hodnotitele informace o vašem projektu. Já se vrátím zpátky do prezentace a jenom se prokliknu. Předpokládám na poslední slide, protože tohle jsme všechno prošli. Tak kdybych měl shrnout vlastně to, co jsme si dneska řekli a doporučit. Začněte vždycky tou výzvou, nebojte se toho rozsahu těch dokumentů. Zodpovězte si ty 4-5 základních otázek, to znamená, jestli jste tím oprávněným žadatelem, jestli vaše aktivity jsou ty, co chcete realizovat, shodné s výzvou, s podporovanými aktivitami, jaké finance v podstatě můžete získat, kolik vás to bude stát, to znamená, zpravidla nedostanete 100%, jo? Je tam nějaká míra kofinancování, ať už 50/50, nebo jestli budete kofinancovat 40%, 60%, to záleží na výzvě. Doporučuji, jak jsem říkal, konzultovat s poskytovatelem dotace, ať už nejasnosti, nebo i vaše nějaká specifika, poskytovatel určitě rád tu konzultaci poskytne, pokud samozřejmě to nebude třeba den, dva před ukončením té výzvy. Výzvy můžete sledovat na webových stránkách, třeba, které jsem vám ukázal, je tam dopředu vidět třeba i harmonogram, plán výzev, takže lze se i na to, dá se říct, se z větší části připravit. Nemyslím si, že dotace by byly složitý, ale vyžadují určitý respekt, je tam spoustu úskalí, spoustu pravidel. Pokud si s něčím nevíte rady, můžete se obrátit na někoho, jako jsme třeba my, nebo kdokoliv další, kdo se dotacemi věnuje, kdo vám s tím poradí, nebo kdo vám pomůže tou cestou té přípravy a následné té realizace. Co je důležité, a to už jsem zmínil několikrát, důležité je tu výzvu si opravdu přečíst a pochopit, jak ty aktivity a to financování vlastně v té výzvě je nastavené a co vlastně ten poskytovatel od vás bude chtít. Tak, já vám v tuhle chvíli poděkuju za pozornost a uvidíme, jestli byly nějaké dotazy. Já jsem teda, přiznám, nesledoval teďka chat, ale domluvili jsme se, že dáme prostor na závěr, takže podíváme se na dotazy a děkuju. Ano, já moc děkuji taky Martinovi za jeho prezentaci. Věřím, že pro vás byla přínosná. Pokud máte nějaké otázky, tak je právě teď napište. Já si mezi tím, než je napíšete, ještě vezmu slovo. My totiž, a řekla bych vám ještě něco, co nabízíme, my totiž vlastně místo klasických i vzdělávacích programů i nabízíme pilotní workshopy na míru. Tyto workshopy jsou koncipovány tak, aby si váš tým přímo na vlastních úkolech ověřil nové postupy a viděl vlastně jejich reálný dopad v krátkém čase. Typicky se jedná o oblasti, jako je umělá inteligence, automatizace, kyberbezpečnost nebo efektivní práce s daty. No a kromě vlastně našeho komplexního programu být jeden strategický partner pro vzdělávání celé firmy, tady mám pár konkrétnějších programů pro inspiraci. Jako první tu mám AI akcelerátor, potom je tam program digitální produktivita, potom je tam program kybernetická bezpečnost ANIS 2, program obchod a růst, ten je zaměřený na systematické zlepšení obchodních výsledků, je tam program Generace Z, kde vlastně ve firmě pomáháme organizacím lépe pochopit mladou generaci a efektivně s ní pracovat. Pak je tam i program předávání znalostí, ten se zaměřuje vlastně na efektivní sdílení know-how ve firmě. Naše zkušenosti pokrývají široké spektrum odvětví, od výroby a logistiky přes zdravotnictví až po finanční sektor nebo právní služby. Každý obor má svá specifika a nicméně, ale princip vlastně zůstává stejný a to je ten efektivně využít data, technologie a rozvoj lidí pro dosažení lepších výsledků. Spolupracujeme s řadou firem, které nám důvěřují v oblasti vzdělávání a rozvoje jejich týmů. A tato dlouhodobá spolupráce je pro nás vlastně klíčovým potvrzením toho, že náš přístup přináší reálnou hodnotu. V tuhle chvíli už je to i za mě všechno, ale žádné otázky tady nevidím. Takže se rovnou asi budeme moc rozloučit. Kdybyste měli nějaké dotazy, můžete se ozvat na e-mail, který tam byl, nebo i na e-mail, který vidíte tady na konci. Když to bude na Martina, tak mu otázku předám, zodpovíme vám to. Jinak v tom případě já vám děkuju, že jste tady s námi ještě jednou byli a hezký zbytek večera. Naschledanou. Naschledanou, děkuju.